Takže já všechny vítám na dnešním večerním webináři, kde bych vám ráda představila projekt, v kterém jsem zapojena 3 roky, který mě, musím říct, změnil život, protože mi naučil spoustu věcí, které jsem předtím neznala a protože za mě má opravdu velikou hloubku. A já vám sdělím obrazovku a půjdeme se na to podívat společně. Takže ten projekt je projekt My Trees, který si dal, vlastně prvotní myšlenka byla sázet stromy, vysadit až 1 000 000 stromů a tím vlastně změnit svět. Možná trošku se to zdá bláhový nebo takový nadsazený, ale určitě ta myšlenka byla hodně odvážná a vlastně to prvotní bylo v tom roce 2015, kdy opravdu ten projekt se začal realizovat a plánovat a za pomoci ministerstva zahraničních věcí se vlastně začala rýsovat ten náš projekt. A vlastně až v roce 2019 jsme koupili prvních 900 hektarů, abychom mohli sázet stromy. A protože ty stromy jsme chtěli rychle rostoucí, proto abychom cíleně pěstovali dřevní hmotu pro energetiku, papírenský, dřevařský průmysl a tak tím dávali na náhradu za století stromy vlastně do té výroby. Prostě chtěli jsme cíleně pěstovat dřevní hmotu, tak jsme potřebovali pozemky v lokalitě, v místě, kde těm stromům bude dobře, kde rychle porostou a vlastně v krátké době vlastně budeme moct vypěstovat to dřevo. Takže jsme se rozhodli, že půjdeme do pásma Latinské Ameriky a za podpory vládní agentury Czech Trade jsme se dostali do Kolumbie, kde jsme vlastně koupili tu půdu v regionu Vichada. Další krok bylo navázání partnerství vlastně s klíčovými našimi s firmami, s kterými jsme to mohli celý realizovat, protože Česká republika je od Kolumbie hodně vzdálená určitě. Takže jsme navázali partnerství s místním lídrem v oboru lesnictví firmou Inverbosque a také s místní právní firmou Gutierrez Group. A jsou to oni, kteří s námi jdou od začátku v tomto projektu a kteří nám vlastně pomáhají s celou tou realizací. Tahle oblast, do které jsme se vlastně pustili, tak tam je spoustu neúrodných savan, ale dřív tam byly přírodní savany, deštní lesy a tohle všecko ustoupilo právě díky tomu, že se tam začalo kácet masivně pro to, aby se tam mohl vlastně chovat dobytek. Takže z těch deštních lesů a přírodních savan vznikly pak takovéhle neúrodné savany a přesně takovouhle jsme koupili. A my vlastně tou naší činností, tou naší výsadbou stromů vlastně vytváříme v podstatě znovu lesy, takovéhle zelené stromové farmy a vracíme vlastně život té krajině. A to, co sázíme, tak jsou to rychle rostoucí eukalypty. Naším cílem je prostě vypěstovat rychle dřevní hmotu a tohle, ten strom je opravdu vhodný jak do té neúrodné savany, které oni zúrodňuje, protože eukalypt má velký kořenový systém, jak do hloubky, tak do šířky, takže dokáže tu půdu připravit potom pro výsadbu dalších plodin. A pro nás to byla jasná volba. Takhle vypadá sazenička, která jde do země, která má pár týdnů. Ta sazeničky jsou vypěstovány přímo v té lokalitě, takže se nedováží odnikud a přímo tam vlastně jde i do země, takže i to je zárukou, že pak ty sazeničky dobře prospívají, ty stromečky rostou a vlastně po 30 měsících už je to takhle ohromný strom, který má v průměru kmen kolem 14 cm. Takže můžete vidět, že to je opravdu rychle rostoucí dřevina a opravdu v tamních podmínkách ten strom je hotový za 7 let, prostě má dobu odbytí 7 let a už má rozměr 100letého evropského smrku. Často se dostáváme otázky, proč nesázíme tady v České republice
tyhle stromy, proč tady nepodnikáme, tak za prvé tady bychom určitě nekoupili tak rozsáhlý pozemek a za druhé tady ty stromy prostě neprospívají, nerostou. Takže za 7 let my vypěstujeme dřevní hmotu a první taková ta myšlenka byla za 7 let vypěstujeme, prodáme na trh ze dřevem, máme zisk, máme nádhernou ziskovost z našeho podnikání. Teď jsme se rozhodli pomáhat nejenom planetě, ale tak samozřejmě i sobě a tak vlastně mít férové podnikání v oboru, který obyčejně, ke kterému se dostanou opravdu velcí hráči, velké firmy. A dneska vlastně už máme těch pozemků víc, protože jsme v loni dokoupili dalších 1200 hektarů, které samozřejmě i prodávám potom dál, ale máme potenciál 2,2 miliony stromů na těchto našich pozemcích. A můžeme samozřejmě, mohli bychom takhle podnikat a po 7 letech vlastně vypěstovat, pokácet a znova nasát a jít dál. A my jsme se rozhodli, že nebudeme kácet po 7 letech, protože jsme přišli na něco o zajímavějšího, respektive náš partner Inver Boskve. A zjistili jsme, že je tady velmi zajímavý biznis, který je přidanou hodnotou pro ty, kteří vlastní, nejen pro naši firmu, ale pro ty, kteří vlastní tyhle stromy. Nebudeme po 7 letech kácet, ale necháme je růst proto, že ty naše stromy absorbují CO2 a vlastně generují uhlíkové kredity. A to je to právě, co můžeme obchodovat dneska a mít z toho profit navíc, který jsme dřív vlastně, který jsme nečekali, který jsme ani nepočítali. Takže jsme se vlastně letos se připojíme do tohoto nového programu. Kácení stromů posouváme na dobu, neříkám neurčito, ale na dobu pozdější a mezi tím budeme vlastně prodávat uhlíkové kredity našich stromů. Já bych shrnula, co vlastně, jakou dobrou práci ty naše stromy dělají v tom místě a nejenom v tom místě samozřejmě, protože obnovují klima na celé planetě, ale oni samozřejmě absorbují CO2 tím, jak čistí ten vzduch, zúrodňují půdu, to jsme si řekli, ty neúrodné savany opět vracíme zpět k tomu původnímu záměru, tak jak fungovaly dříve. Vytváříme také prostor pro místní faunu a flóru, protože samozřejmě už se tam můžou vracet zase velice zvěř a rostou tam i rostliny, které dřív ustoupily a teď se tam vrací zpátky. A také vytváříme pracovní místa právě tam, kde těch pracovních míst není moc, protože region Vyčára je opravdu velmi zaostalý region. Pro zajímavost má v rozlohu Československa a dodávám, tam žilo 70 tisíc jenom obyvatel, dneska jich je něco přes 150, takže ta země se zalidňuje a zvedá a to určitě i díky tomu, že tam dostávají právě práci lidé a že vlastně se tam ten region zvedá vůbec celkově. Takže dneska vlastně u toho našeho partnera Inver Boskve už je přes 500 pracovních míst a to díky tomu, že se tam rozrůstají vlastně ty stromové farmy a takže místní maminky a tatínkové můžou pracovat na farmách a vlastně můžou si zvyšovat svůj životní úroveň. Takže jak jsem řekla, nebudeme ty stromy kácet po 7 letech, jak jsme původně měli záměr, ale necháme je růst a vlastně od 3. roku stáří stromů můžeme prodávat uhlíkové kredity našich stromů. A ráda bych teď i trošku vysvětlila, co to znamená ten uhlíkový kredit, k čemu je, si určitě řekneme za chviličku vůbec, proč to asi je zajímavé, proč to vlastně děláme, proč nepisujeme jenom to dřevo, jako jsme si to na začátku řekli. Tak ten uhlíkový kredit jsou vlastně obchodovatelné certifikáty. Je to peněžní vyjádření vlastně schopnosti absorpce skleníkových plynů. Ty uhlíkové kredity vlastně produkují nejenom stromy, ale i rostliny, v podstatě všechno živé, všechno zelené. A naše společnost Inver Boskve získala certifikát právě, protože pěstuje ve velkém stromy a my s nimi, takže se rozhodli, že budou, pomůžou vlastně společnostem kompenzovat své emise skleníkových plynů díky tomu, že budou moci nakoupit u nás uhlíkové kredity. No, otázka je, proč vlastně by to vůbec měly ty firmy dělat.
No asi proto, protože dneska se hodně tlačí na odmazávání uhlíkové stopy a je to čím dál markantnější. Už si to všímáte sami, že vlastně se neustále mluví o tom, že tady jsou nějaké skleníkové plyny a že to je nebezpečné, že se obtopují a tak dále a tak dále. A vlastně některé společnosti tohle dělají už dávno, dělají to dobrovolně. Já říkám, že to mají jako, určitě jako i dobrý marketing, prostě odmazají uhlíkovou stopu a vlastně mají to za cíl. A třeba i ta Shellka to dělá, dělají to různé další velké společnosti, většinou korporáty. A to dělají na dobrovolné bázi. Ale přichází doba, kdy vlastně už to nebude dobrovolné, ale už to bude povinné. A určitě na vás vyskakuje v médiích něco takového, jako vidíte tady teď před na obrazovce, že vlastně budou pro české firmy nové nebo jsou nové požadavky, budou prostě muset vykazovat, jakou mají svoji uhlíkovou stopu a jakým způsobem ji odmazávají, jak budou možná i předcházet. Takže bude tady velmi tlak, velký tlak na to, aby ty společnosti dělali v tomto nějaké kroky a budou muset vykazovat, jak to dělají a jak to odmazávají. A jednou z možností samozřejmě jsou uhlíkové kredity, ale jsou to jediná možnost. Těch možností je víc a já řeknu, že první určitě je to, že se budou snažit šetřit nějakým způsobem a snižovat třeba spotřebu vody a nevím čeho dalšího, nákupy firmních aut, třeba jich budou kupovat míň, aby neměli takovou velkou uhlíkovou stopu, ale můžou také vlastně offsetovat, to znamená, můžou využívat uhlíkové kompenzace, budou třeba chodit sázet stromy nebo můžou dělat nějakou průčinnost, podporovat ekoprojekty, které svou činností generují uhlíkové kredity a investovat do těch projektů a třeba i takový, jako jsme my, kde my sázíme stromy a tak dále, takže tohle je možný. A nebo potom samozřejmě další věci tady jsou uhlíkové kredity a to už je vlastně vyloženě jenom finanční výměna, vlastně prostě nakoupím to, co mě zbývá odmazat, tak si to odmažu nákupem uhlíkových kreditů. Mytry si teda můžeme říct, že dneska je jedním z pilotních projektů československých, který umí tohleto, umí nabídnout trhu uhlíkové kredity. Naše certifikace je ta jedna z těch nejvyšších, The Golden Standard, a opravňuje nás v prodeji uhlíkových kreditů na dobrovolné i na povinné burze. A samozřejmě je tam i možnost prodávat přímo firmám. Takže když to shrnu, náš projekt vznikl proto, aby jsme sázeli rychle rostoucí stromy, abychom dělali dobrou věc vlastně i pro přírodu, i vlastně pro sebe, pro každého, kdo se s náma podílí na tomto projektu. Z čeho teda potom ty peníze jsou? No, protože nabízeme nějakou možnost, nějakého zisku přímo z našeho projektu, tak ty peníze jsou právě ze sázení těch stromů a s tím z prodeje uhlíkových kreditů, které, jak jsme řekli, eukalypty od třetího roku generují a my je budeme prodávat na burze nebo těm firmám. A pak samozřejmě další zisky jsou z prodeje dřevní hmoty. My jsme si na začátku, každý, kdo tady je s námi a už v tom projektu, tak si na začátku koupil nějakou sazeničku stromu. Je to jedno, jestli jednu, nebo 10, nebo 100, nebo 1000. Máme tady i partnery, kterých mají několik tisíc. A to je vlastně ten náš majetek, to je naše investice, kterou jsme my sem dali a z které právě budou přicházet ty peníze. A my si můžeme klidně i spočítat, kolik můžeme mít, jak z prodeje uhlíkových kreditů, tak z prodeje dřevní hmoty si můžeme udělat nějaký obrázek. Takže když se podíváme na uhlíkové kredity, tak od třetího roku stáří stromů, každý, kdo vlastní stromy, tak má příjem z uhlíkových kreditů. A jak se toto teda spočítá? Tak je dané, že jeden eukalypt absorbuje 49 kg CO2 za rok a zase je dané, že jeden uhlíkový kredit je 1000 kg CO2. To je prostě spočítané. A když teda budeme třeba počítat 1000 stromy, protože třeba já sama vlastním 1000 stromů,
něco přes 1000, tak pokud mám tohle ve svém majetku, tak moje stromy, 1000 stromů absorbuje ročně 49 000 kg CO2, čistá matematika. A každý rok, který z obchodu, je 49 kreditů. Ne teda já, ale mám právě na to je firma naše, která je z obchodu je za mě. Mně stačí si nakoupit ty stromy a nic dalšího vlastně nemusím dělat. A kolik mi to teda přinese, když mám 49 kreditů? Tak je to proto, podle toho, za kolik ty kredity prodáme. A je to jedno se na burze nebo prostě v nějaké firmě, která bude potřebovat promazovat uhlíkovou stopu. Je tady, když se podíváme na ceny na burze, jaký jsou, tak momentálně v Evropě je to kolem 90 euro, v Kalifornii to je kolem 30 dolarů, takže teď záleží, kde, na kterém trhu vlastně ty kredity prodáme, ale můžeme si spočítat, pokud bude stát jeden uhlíkový kredit 30 dolarů, tak vlastně z 1000 stromů mám roční pasivní příjem necelých 1500 dolarů. Pokud to prodáme za 70 dolarů za kredit, no bude 70 dolarů za kredit, tak je to 3,5 tisíce dolarů ročně po dobu třeba 10-15 let, po tu dobu, dokud bude zajímavý trh s uhlíkovými kredity, dokud budou ty požadavky od vlád, vlastně od těch institucí, které jsou. A pro mě to znamená, když mám ty stromy, prostě každoroční pasivní příjem, a kdybych hnula prstem, tak mě přijde každý rok na účet nějaká částka prodeje uhlíkových kreditů stromů. Takže je velmi příjemné, bych řekla pro každého, kdo opravdu chce peníze, řekla bych bez práce. Další příjem je, jak jsme řekli, ze dřevní hmoty. Tady je to taky velmi zajímavé, tady nebudu dělat nějakou kalkulaci, ale můžeme si jenom uvědomit, že vlastně dřevní hmota narůstá každý rok. Jak jsme si ukázali na začátku, je to malá sazenička. Každý rok je 25 kubíků přírůstek. Když si spočítáme, kolik stojí kubík dřevní hmoty, nebo podíváme, tak je to něco kolem 1000 dolarů, ale může být hodně víc. Takže pak si můžeme klidně krásně spočítat, kolik za 10-15 let budu mít vlastně příjem z prodeje mých stromů. Proč si myslíme, že to bude víc než 1000 dolarů za tunu dřevní hmoty? No tak cena jde prudce nahoru, cena dřeva, a je tam další předpoklad, že půjde, protože se prostě tlačí na zastavení kácení lesů a pralesů. Existuje dohoda, kde 141 zemí světa se si podepsali, že do roku 2030 úplně přestanou kácet stromy, takže předpoklad je, že bude na trhu nedostatek, ta poptávka prostě tady bude pořád a bude čím dál větší a tím pádem to dřevo bude nahoru. Takže mít peníze v dřevní hmotě určitě je zajímavé. A já musím říct, že mi tenhle projekt dělá obrovskou radost, nejenom proto, že s každým zasazeným stromem děláme svět lepším, ale také a to můžeme myslet ty rychle rostoucí stromy, ale také proto, že máme svůj nadační fond, s kterým děláme dobro i tady v České republice, kterým sázíme stromy tady většinou ve spolupráci s obcí a městy, ale můžeme se domluvit i samozřejmě s jinými institucemi, ale jde o to, že tady sázíme ovocní stromy, lípy, duby, buky a ty tady zůstávají pro další generace, nekácíme je a je to prostě proto, abychom zvelebovali krajinu v České republice a dělá nám to obrovskou radost. A samozřejmě to jenom toto, děláme i další věci, jako třeba, že uklízíme odpadky a děláme různé vlastně setkání a různé věci, kde se vždycky potkáme a jsou to pěkně strávené chvíle společně v přírodě. No a myslím si, že jsme našli způsob, jak pracovat s penězi, tak aby pracovali pro nás a to vlastně v něčem, co je unikátní, není to úplně běžné, a v nádherné lokalitě, když budeme mluvit o rychle rostoucích stromech, tak Kolumbie je nádherná země a my máme pro vás i vlastně možnost tam třeba i přijet podívat a třeba tam koupit nějaký pozemek a být tam, protože ta země je nádherná. A možná teď si ještě můžeme klidně shrnout
co tedy děláme. Podnikáme s komunitou, která jejíž cena roste i v době krize, v době, kdy jiní podnikání stagnují, tak my rosteme. A co máme tedy v nabídce, tak hlavně stromy, hlavně eukalypty. Máme tady i kešu, ale ty momentálně jsou nedostupné. Ale primárně se věnujeme eukalyptům. A tady eukalypty nám přináší tedy pasivní příjem v prodeji uhlíkových kreditů a taky zisk v prodeji dřevní hmoty. A pak tady máme i pro odváživce, který vlastně udělají nákup za 1500 dolarů, tak je tady potom možnost takzvaného prémiového portfolia, kterým obyčejně bývaly i cashu, zatím nejsou, uvidíme, jestli ještě budou, ale je tam také možnost spoluvlastnit se spoluvlastníkem půdy. Půdu máme, jsme koupili jako česká společnost a právě je možné koupit akcie této společnosti, která vlastní půdu, na které sázíme stromy, půdu, která má velký potenciál růstu ceny, protože se tam staví infrastruktura a ty ceny půdy se budou postupně dorovnávat cenám půdy okolních regionů. Takže určitě by mě zajímala nabídka. Nedávno jsme ještě měli v nabídce přímo farmy 30 hektarový přímo k vlastnímu užití na místě a věříme, že ještě přijdou nějaké takové možnosti momentálně už jsou vyprodané, zarezervované. No a na závěr pobídka ode mě, pokud s vámi tento projekt náš rezonuje, pokud si vám dává smysl, tak vstup do našeho projektu, registrace do té naší platformy, přes které probíhají veškeré nákupy, tak je přes takovýto referenční link, který vám pošle známý přítel, který vás pozval na tuto prezentaci. A bude vás to stát 20 dolarů, což je vlastně váš první eukalypt, který už vám přinese nějaký profit. A v tu chvíli se dostanete dovnitř, otevře se vám online prostředí a máte možnost si nakoupit další stromy, pokud budete chtít. A nebo taky nemusíte, je to na každým, protože tímto krokem se k ničemu nezavazujete. Možná bych ještě zmínila, že naše stromy jsou také pojištěné v Kolumbii u pojišťovny Allianz. A také bych určitě zmínila i to, že vlastně dneska ještě prodáváme stromy z výsadby roku 2022, to znamená loňské výsadby. Pro každého člověka, který je ještě koupí, tak se zkracuje o rok příjem z uhlíkových kreditů, protože, jak jsem řekla, stromy je produkují od třetího roku. Nyní kupujete už roční strom, takže o rok dříve se dostanete k tomuto příjmu. No a možná ještě jednu věc. Platíte u nás v českých korunách, samozřejmě centrální máme dolary, ale v okamžiku nákupu se vám přiměje, přepočítává částka na české koruny. Takže na závěr, nechte svoje peníze pracovat pro sebe, protože určitě je to velmi prozíravé a my vám tuto možnost dáváme. Takže já vám děkuju za pozornost, že jste přišli si to poslechnout a přeju vám pěkný zbytek večera.